Tak dobrý den, já vás vítám u dalšího inspirativního rozhovoru z Chrámu srdce. A dneska jsem si připravila rozhovor s mladou studentkou speciální pedagogiky v Litomyšli, Jíťou, a já ji tímto tady vítám. Ahoj, Jitko. Ahoj, moc děkuji za pozvání. Je to skvělá příležitost tady být a dík za to, že jsem tady. Já taky děkuji za pozvání. Já jen tak na odlehčení vlastně řeknu, my jsme se s Jíťou potkali loni na podzim na jogovém víkendu a v podstatě jsme se neznali. Jíťa tam byla s maminkou, nejmladší, ale dali jsme si horský trek a tam jsme měli během toho treku příležitost si povídat. Takže mě v podstatě Jitka zaujala i svým pohledem a zkušenostma, protože už má zkušenosti s vedením dětí a v podstatě i s vedením dětí ve skautu. Od malička, protože jste prošli v podstatě skautem. Takže ten rozhovor v podstatě dneska budeme věnovat těm nejmenším. Já jim říkám děti nové doby. A pohledu na výchovu a na to, co funguje tobě. Ale na úvod se optám, kde vlastně byl ten první impuls vůbec jít touhle cestou té pedagogiky a zaměřit se na ty nejmenší děti, jestli si vzpomeneš. Jo, tak jak už jsem ti vlastně říkala i na té společné dělce, co jsme měli na té cestě, tak to všechno začalo vlastně, když už jsem byla malá. Hodně jsem se bavila s malýma dětma, komunikovala jsem s nimi vlastně i na oslavách, různých akcích, a když byla nějaká rodina, třeba babička měla narozeniny, tak jsem tam převážně hlídala víc dětí, než abych se bavila s vrstevníky nebo vlastně dospělými. A možná to bylo i trošku generací nebo genetickýma vlohama, protože vlastně prababička už byla učitelka, babička byla dětská sestra, tak jsem k tomu možná i nějak tíhla díky tomuhle. A tak jsem se prostě rozhodla jít na školu. Výborně, takže vlastně ze základní školy si už rovnou věděla, ta volba byla jasná, jo, jakou střední školu, nebo si ještě zvažovala třeba nějaký jiný školy? No, všichni právě zvažovali jiné školy a já jsem nějak prostě věděla, že to je to, kým chci být, kam chci jít. Jen jsem nevěděla, co všechno to obnáší. Ale jasně jsem věděla, že chci komunikovat s dětskama, chci tady být pro ně, chci s nima pracovat. A bylo mi jedno, jestli půjdu do Čáslavi na střední školu, do Litomyšle nebo kamkoliv. Věděla jsem, že tady v Pardubicích nic není, takže jsem prostě musela jít z domu, ale tak co, život je život. Takže jsi to rozhodnutí udělala, vlastně teď se dostala, nebo si absolvovala v podstatě to středoškolský studium teda v Litomyšli, to si tady naznačila, takže to základní a mimoškolní vlastně pedagogiku, nebo tu pedagogiku mimoškolní a tu specializovanou si teda měla v Litomyšli. A ty si tam zmínila, že jsi nevěděla, co to obnáší, tak jaký jsi tam měla úskalí, nebo co tě překvapilo? No, tak asi nejhorší bylo prostě být jinde. Být mimo rodinu, mimo přátele a hlavně docela daleko. Musela jsem se vzdát spousty koníčků, včetně vlastně tancování, hry na hudební nástroje, ale místo toho vlastně přišlo hra na jiný hudební nástroje, nový přátelství. Taky těžký bylo naučit se žít na jiném místě, protože přece jen jsem žila tady prostě ve své vesnici, blízko Pardubic a všechno bylo skvělé. Měla jsem taky to bezpečí a najednou jsem byla sama v cizím městě a nikoho jsem tam neznala. Takže vlastně z Pardubic tam se jako nikoho, kdo by tam byl, jo, zrovna to tak vyšlo, že jsi tam byla jediná. A takže chápu dobře, že jsi byla na internátu už od těch 16 let, je to tak? Ano, je to tak, byla jsem na intru a mám z toho skvělý zážitky. Byla tam občas pár takových úletů, jako asi na každém intru, ale bylo to skvělý. Takže parta, jako tam jste si v podstatě s dětskama sedli a v podstatě jakoby jak říkáš, že si nikoho neznala, jo, tak tam parta nějaká vznikla a v podstatě ty léta školní byly pro tebe fajn, jo, díky tomuhle. Nebývá to totiž vždycky, proto se ptám. No, my jsme vlastně ani neměli na výběr, protože jsme vlastně byli se spolužačkama ve stejném pokoji, chodili jsme spolu denně do školy a
moc jsme jakože neměli možnost se nebavit. Prostě jsme spolu byli 24 hodin v kuse a tak jsme se začali bavit a zjistili jsme, že je lepší být společně v pohodě, než vlastně rozhádaný, mít mezi sebou nějaký problémy, že je fajn se přijmout, protože stejně nemáme možnost to změnit. Tak to je jako taky krásný, že se v podstatě, jako dá se říct, už z té základní školy vyklidníte. A v podstatě i ta situace, že každý jste byl na novém místě, že jo, jste tak nějak hozený relativně brzo, protože spousta děcek v dnešní době jakoby odchází až po maturitě, mimo domov, třeba na ty vysoké školy. Většinou ty střední školy jakoby navštěvují v místě. Takže ten, kdo vlastně zažívá už jakoby ten intr ještě před těma 18. rokem života, tak je to takový skok z té základky, protože na té základní škole mně přijde, že ty děti ještě opravdu jsou jakoby lehce ve vlnách, ta 7., 8., 9. třída, že jako náročný období, že se ještě hledají a do toho vlastně změna střední školy a ještě, jak říkáš, ta změna i toho prostředí a odchází z toho domova. No a byl někdo tvým inspirátorem, podporovatelem v téhleté době, nebo ty si říkala, že byla pro tebe jasná volba, že jsi zvolila tu pedagogiku a jít vlastně tou cestou výchovy těch malých dětí. Ale byl tam někdo třeba na tvý cestě opravdu inspirátorem, že jsi řekla, tady ten člověk perfektně jako to vede ty děcka, já bych chtěla dělat něco takového? No, popravdě asi jakože ne úplně jasný. Byla tam spousta lidí, co mě vlastně nějak směrovali tím směrem, ale nikdo konkrétní, s kým bych vlastně to chtěla sdílet, s kým bych vlastně, kdo byl tím inspirátorem, nebyl. Asi to byly konkrétně ty děti samotný a hlavně, jak jsem se s nima cítila. Tak to je jako taky krásný, protože vlastně tě vedou ty děti, takže ta cílová skupina, na kterou se zaměřuješ, je zároveň jakoby i tou inspirací pro tebe, že pak překleneš vlastně veškerý ty rozhodnutí, si řekneš, mě to je jasný a prostě mě to dává smysl pro ně tady být. No a podporu jsi tam měla určitě z rodiny a já vím, že ještě jste taky věřící, takže vlastně jste zvyklí i na takovou tu podporu té komunity a že tam sdílíte vlastně ty svoje záměry a víc komunikujete. Dá se říci, že třeba i tohle prostředí té komunity vlastně je pro tebe taky takovým útočištěm, bezpečím, kde můžeš třeba jako nabrat sílu a třeba pohovořit si o svých problémech a o těch rozhodnutích? Určitě, hlavně když jsem byla vlastně na tom intru, tak přišly takové ty etapy, kdy člověk nechce jít ani domů, nebaví ho sdílet ty problémy ze školy vlastně s rodičema, spíš potřebuje ty kamarády a prostě víc vrstevníky. A měla jsem takových společenství víc, nejen vlastně ve skautu, kde už jsem vlastně v ten moment vedla, ale taky hodně v té věřící komunitě, kdy jsem vlastně jezdila do Orlických hor, na DCŽM Vesmír, kde mě to vlastně hodně bavilo. Byly tam vlastně děcka mýho věku, který prožívali stejné problémy, stejný rozkoly s rodičema a všechny různé kraviny, co mladí můžou zažívat. A bylo to fajn, no. Někoho mít takhle nějakou skupinu, nějakou bublinku, ve který člověk může být sám sebou a nikdo ho nesoudí. A kde to vlastně můžete sdílet přirozeně, že jo, mezi sebou. No a ty se vlastně už naznačila, to je to další téma, o kterým se vlastně dneska chceme bavit, a to je i to, že, jak jsi říkala, tvým životem nebo v tvým životě byla i podstatná záležitost to, že jste skauti, jo, že jste prošli skautem se Segrou. A tam právě, když jsme se spolu bavili i na té cestě, tak mě to zaujalo i jakoby ten tvůj pohled, protože už můžeš srovnávat, jo, to, co jsi zažila ty jako dítě, jako skaut, a už jsi vlastně vedoucí v tom skautu, takže i předáváš. A zároveň předáváš v těch skupinkách těch klasických mateřinek, minimálně na praxi, a už si i jako byla, že jo, částečně zaměstnána. Takže vlastně vidíš trošičku jakoby ty bubliny toho skautu a teďkom ty bublinky takových těch klasických uvozovkách, oni už se liší různě, se zavádějí různý systémy vzdělávání těch mateřinek. Tak jestli můžeš nám říct vlastně něco o tom skautu, jaký principy tam třeba fungujou, to, co není běžný třeba v jiných skupinách, to, co takhle vidíš, a co ti vlastně ten skaut do života dal? Tak pro mě vlastně skaut není jen jakože kroužek, koníček, ale je to prostě životní styl, kdy člověk může být sám sebou. A je to parta, rodina přímo, kdy vlastně
člověk může dělat, co chce. Samozřejmě jsou tam taky ty puberťácký výlevy, že se nebavíme třeba s kamarádama, pohádáme se s nima, ale tak co, jsme lidi. Ale spíš takový to, že když třeba člověk se nedokáže bavit doma s rodičema, a tak má právě tu bublinku, ty kamarády, kde vlastně se s nimi může bavit, může to sdílet a může tady být pro ně. A oni tady jsou pro něj. Co se týče takového toho skautského života, tak ten jsem vlastně začala už v 5 letech, kdy jsem byla na své první schůzce. Potom je skvělý. Já jsem tam nejmladší, takže samozřejmě taky ten nejmladší prostě mazánek. A postupně, jak jsem rostla, tak mně přišlo, že se mnou rostl i takový ten skautský vlastně duch, kde jsem se naučila nejen vlastně práci v přírodě a všechny tyhle věci, ale hlavně komunikaci v životě a práci s lidma, která se vlastně hodí do budoucí mé kariéry, ale taky respektu, nejen vůči lidem, vůči přírodě, ale hlavně vůči sobě sami. Díky tomu jsem vlastně poznala, že jestli chci pracovat s lidma, tak se musím zaměřit hodně i na sebe, abych já si byla jistá a mohla to dávat těm ostatním. No, to zní krásně. A když bys třeba řekla jakoby konkrétní nějaký praktiky, nebo jakým způsobem třeba teda ve skautu jste pracovali s tím vlastně najít sám sebe, jestli tam třeba byly nějaké sdílecí kruhy, nebo opravdu jako individuální přístup, že vás vnímali, vyzdvihovali třeba vaši nějakou individualitu, v čem jste dobrý a tak dále. Tak tohle mě právě zaujalo, jo? Že si říkala, že vlastně z toho skauta si tam vnímala, že opravdu tam byl prostor pro to si uvědomit sám sebe. Tak jak to třeba probíhalo u tebe? No, když takhle člověk řekne jako dospělý, tak to zní hrozně jakože mysticky, hrozně jakože na zamyšlenou. Ale my jako děti jsme měli prostě jednoduché výzvy a díky těm výzvám jsme vlastně pozorovali sebe sami, pozorovali jsme své hranice, čeho jsme schopní, nejen vlastně v té fyzické stránce, ale i v té psychické vlastně, ta trpělivost, nebo když jsme šli někam třeba na nějaký výlet a sledovat, jak se ten člověk musí vlastně překonávat, aby ušel třeba ten další kilometr, když jdete prostě 30-kilometrový puťák, těžký bagáže na sobě a ty to všechno musíte táhnout a víte, že musíte dojít na nějaké místo, kde vlastně přespíte a nikde jinde to nejde, protože jste třeba v chráněné krajinné oblasti, tak prostě člověk se musí překonat, kousnout se a posouvá vlastně ty své hranice, ale zároveň poznává přesto sám sebe i vlastně, jak dokáže podporovat tu skupinku, jak dokáže nabrat tu sílu z těch věcí kolem sebe. A měli jsme taky samozřejmě takové ty věci, jakože z čeho třeba čerpáme a takhle jako starší, ale co si budeme, prostě nám to jako v pubertě nic nedalo. Jo. A byli jsme z toho úplně vykolejení. Takže já to spíš vidím na těch praktických věcech, že jsme prostě si zkoušeli spousta věcí, co jsme nečekali, že zvládneme. Byli jsme vyslaní třeba do ulice, kde jsme měli sehnat nějaké informace od lidí cizích. Dostali jsme papírek a třeba udělej si s nimi fotku, zeptej se tohodle na tohle a jakože, takže myslím, že spíš v těch praktických věcech mě to pomohlo hodně. To si myslím, že je i dneska důležitý a díky, že to vlastně říkáš. My jsme se spolu vlastně bavili i na té cestě, že tam vnímáš i jakoby já s tím odstupem to, co zase my jsme zažili, že jo, v dětství, že je to právě nějaký ty překážky, jo, překonávání těch překážek, že v podstatě jsme byli hozený do té vody a teď, když vlastně se něco jakoby objevilo, tak se jakoby naučit to překonat. Vy to máte ještě jakoby s tím skautem spojený vlastně v té přírodě, že je to velmi přirozený, protože se do té situace třeba dostanete, že jo, celá ta skupinka a najednou jako to potřebujete řešit, protože potřebujete někde přespat, začne třeba pršet a tak. Takže je to jako velmi, velmi praktický. A mě právě i v rozhovoru s tebou, tak jsem se vlastně vzpomněla, že my když jsme ještě jako za našich mladých let byli v Pionýru. Já jsem teda to úplně nestášela, ale měli jsme tam skvělou vedoucí, protože to byla vlastně maminka jako naší spolužačky, že jsme to jako easy a tak.
Ale na základce bylo fajn, že vlastně osmáci a deváťáci nebyli, ale osmáci a co byli už třeba na střední škole, ještě jako s náma spolupracovali, tak oni si tam vydobili, že se dělali partizánský výsadky. Oni byli partizánský samopaly, to mě teda bavilo taky, to se chodilo tady na střílnici, střílelo se a fakt ty běhy a tohle. No ale partizánský výsadek, protože jsme se spolu bavili, budu ráda, když pak popíšeš, jak se vlastně vedoucí skautu musí etablovat do pozice vedoucí, co to obnáší, protože to teda jako klobouk dolů. Ale vlastně my jsme z toho to milovali, protože nás v noci vysadili, dali nás třeba ve skupinkách 4, měli jsme baterky, točilovky ještě žádný nebyly a měli jsme mapu a buzolu, jo. A teď jsme teda neměli takhle velký puťáky jako vy a měli jsme třeba do 20 kilometrů a my jsme se do rána měli dostat na nějaké místo a cestou přesně zazvonit, doplnit si vodu u někoho, případě jídlo, že jsme šťastně bez jídla, bez vody. A docela jsem jako koukala s odstupem třeba těch opravdu 30-40 let, že říkám v dnešní době si jakoby vůbec to riziko těch pedagogů, že ty děcka někde se potulujou po Vysočině z různých směrů a jako nedorazí, jo, tak samozřejmě to tam bylo nějak spojený jakoby s vojskem a s profesionálema. Ale rozhodně to nebylo tak, že bychom byli jako vyhledatelný GPS-kou, jako je to dneska, jo. Tak bych předala vlastně slovo i tobě, protože ty jako nejenom, že jsi v tom skautu prošla jakoby tím dětským vývojem, ale v podstatě ses rozhodla vést i malý skautíky a etablovat se do té pozice vedoucí vlastně něco obnáší. Tak jestli nám můžeš o tom něco povědět. No, tak jakoby to, co říkáš, tak probíhá pořád. Jsou to různý výzvy, třeba noční nebo denní výsadek. Na ten noční tak máš vlastně k dispozici tu mapu, ale na ten denní nemáš ani tu mapu a vlastně musíš dojít třeba do nejbližší vesnice a tam většinou, nebo města a tam většinou už ty mapy bývají, musíš ji najít nebo zeptat se třeba na informacích. Ale co se týče takového toho, no, nám prostě na škole říkají, že jsme jednou v kriminále a my jim to naprosto věříme, protože být vlastně pedagog je náročný. V téhle době nejen kvůli dětem, ale hlavně kvůli rodičům hodně, protože děti jsou oproti rodičům jen malý oříšek. A s dětma se dá hodně pracovat, vlastně oni jsou schopni vám věřit spousta věcí a je těžký to vlastně nezneužít, něco je naučit a je těžký vlastně vybudovat si vlastně v nich tu důvěru, kterou vlastně díky skautu jsem se nějak naučila v těch dětech probouzet a je to převážně vlastně to upřímností k nim, protože děti vědí, že my jsme tak jen lidi, ale je důležité jim to občas ukázat. Říct jim třeba, hele, mě dnes bolí hlava, mohli byste být třeba trošku potišejc, anebo říct jim, podívej, tohle zažívám taky, nebo tohle se mi stalo jako malé taky, to, že si odřeš koleno, je v pořádku. Prožíváme to, prostě stává se nám to všem. A je důležité ukázat těm dětem, že i my jsme lidi. Tak. Že nejsme roboti, který prostě po nich chtějí povely. A přijde mně škoda, že se to vytrácí. Že spousta lidí má děti jen jako prostě děti a nejsou k nim jako, nemluví k nim jako občas k sobě rovným, a nebo naopak to přehání až moc. Je důležité si tam udržet takovej ten odstup vedoucí vlastně dítě, a což ve skautu je vlastně takový snížený, tam jsme spíš jako, že starší ségra, která vede prostě mladší sourozence, taky volnější. Jsme tam víc komunikativní. A když to srovnám vlastně s tou pedagogikou vlastně ve školství, tak tam je ten odstup větší, ale je to taky hodně díky tomu věku. Ten je tam hodně rozdílný. Ale i tak se s těma dětskama dá skvěle pracovat. Akorát člověk nesmí být robotem a musí se snížit trošku občas i na takovou tu energii těch dětí. Udělat ze sebe prostě nějakého šaška, nějaký zvířátko, aby se k ním dostal líp. Na takovou tu jakoby one-to-one úroveň, jakoby lidskost, přirozenou lidskost. Já i vlastně říkám, když pozoruju ty malé děti, protože jsou úžasný, nemám jich teda plnou třídu, to nevím, jestli bych energeticky zvládala, protože oni jsou, já tomu říkám vibračně, jo, oni prostě jsou fakt na jiné frekvenci, takže je to jako někdy náročný spíš udržet to tempo. Ale vlastně vždycky říkám, že ty malé děti, jak když mají laser. Jo, a říkám to i rodičům, s kterýma třeba pracuju, říkám, ty malé děti prostě vám vidějí úplně všude.
a oni cejtějí, jestli říkáte pravdu, ale my kolikrát jako dospělí neumíme ani sami sobě si třeba přiznat, že se opravdu necítíš teďkom dobře, jo? Řekneme si takový, ale to ještě jde, to zvládnu. Ale to dítě vnímá, hele, ale ty už jsi za hranou, jako já potřebuju mámu, která si jde odpočnout, aby byla v pohodě, že jo. A vlastně ten dospělý si řekne, ne, já teď potřebuji tady pro to dítě a pak se zhroutím, jo. A ono to je úplně opačně. Takže já i říkám, že někdy ty děti jsou nám i průvodci, bohužel jako jenom pro ty, kteří to začnou vnímat, jo, že jsou tam ty aha momenty a vlastně nám i ukazují, když jsou nějaký najednou rozjančený v nějakém prostě chaosu nebo něčem, tak naopak na nás narážejí, ale jako už přestaň. Takže jako tohleto díky, že zmiňuješ, myslím si upřímně, mám vlastně stejný názor, že nás ty děti vedou k tomu být autentický sami k sobě především. A v tu chvíli, když jsme autentický a vyjadřujeme to, co cítíme, a krásně jsi to řekla, prostě dneska mi není dobře, dneska se necítím. I paní učitelka se může zrovna necítit dobře, oni to vycítí, takže řeknou děti, dneska půjdeme jen tak volně, nebo jakýmkoliv způsobem a ne být furt v tom 100% maximu, který se očekává, protože to není lidský. V podstatě každý den se cítíme jinak. Jo, takže to taky děkuju. No a ty už si to trošku jakoby zmínila, v čem vidíš ty největší výzvy pro výchovu a vedení dětí v dnešní době. V podstatě si zmínila mluvit s nima, hovořit autenticky a tu komunikaci. Jestli ale ještě k tomu tě něco napadá, ještě chceš třeba říct ty svoji zkušenosti, co vidíš jako opravdu výzvu, aby jsme jakoby překlenuli nějaké ty bariéry mezi náma. Tak hlavně nebát se komunikace s nima. Spousta lidí dělá, že prostě z dálky sleduje a bojí se je oslovit, ale ty děti jsou tak průzrační a oni chtějí se bavit, chtějí komunikovat a většina těch dětí nemá tu komunikaci doma, rodiče na ně nemají čas, nebo prostě zrovna teď se jim nikdo nevěnuje a oni vyžadují tu pozornost. Takže nebát se oslovit, nebát se s nima začít komunikovat a oni se možná chvilku budou bát, budou odtažité, ale už když člověk naváže s nima takovou tu nonverbální komunikaci, prostě mimickou, začne na ně mrkat, začne se schovávat, začne na ně vybavovat. Samozřejmě musí to být takový do jisté úrovně, do jisté míry, nesmí to být přehnané moc. Tak ty děti zjistí, že jste v pořádku, že jste zdraví, že s nimi chcete jen komunikovat a jsou za to moc rádi. Takže nebát se prostě vlastně pro vlastně budoucí pedagogy nebo tak prostě té komunikace s těma dětskama. A mně ještě přijde, jak to právě popisuješ, že je to i hodně jako o intuitivním vnímání, protože asi ne každá skupinka a každý dítě, že jo, zase vyžaduje třeba nějaký trošičku jinačí přístup. Takže, jak říkáš, ne příliš, ne moc, tohle je fakt intuitivní záležitost, kterou ty si potřebuješ jako být schopná vůbec jakoby nacítit. Takže kdo je víc rozumový a v hlavě, že jede nějaký program vzdělávací, jak je úplně jako odtržený, ale jak říkáš, otevřít to srdíčko trošičku a připustit si ty děti jako tu dětskost. Jo, krásně jsi to v začátku rozhovoru řekla jako trošičku úplně, jo, my to vnitřní dítě máme v sobě všichni pořád, jo, to akorát to tam máme možná tak jako zavřenýho někde právě v tom pokoji, ale otevřít to svoje vnitřní dítě, vzpomenout si na to, že ta radost, ta energie těch dětí je jako léčivá, je prostě zázračná i pro nás, pro dospělí, když si to vlastně jako dovolíme a tím otevřeme to srdce, aby ty děti vlastně to zavnímali vůbec, jako že jsme přístupní s nimi jít i do těch her, i na tu hru. No a ty tak už jako jsme vlastně přišli i na to, že jsem se tě chtěla zeptat, co vlastně i tobě jako nejvíc funguje s těma dětma, ale ještě se vrátím, co ti funguje třeba v tom skautíku, jo, jestli tam vidíš právě tu diferenci, protože máš zkušenost z různých z těch skupinek, i z praxe z těch mateřinek, tak jestli máš nějaký třeba jakoby srovnání, vidíš tam třeba rozdíl jakoby mezi těma dětma. Tak, co se týče úplně těch malinkých, tak ty my ve skautu nemáme vlastně, u nás ve středisku ne. A máme děti až vlastně od 6 let. Takže tam si je to spíš srovnatelný vlastně s tou první třídou, kdy jsou děti na základce, kde jsem vlastně byla i na praxích. Ale tam jde převážně o to, že ty děcka se nebojí zapojit, nebojí se komunikace. Ve skautu se právě nebojí a když přijdou děti, který
vlastně byli jen ve školce, tak se bojí. Hodně se bojí a jsou hodně nedůvěřivé. Kolikrát je to i spojené s tím, že jsou jen třeba rok v té školce. Hodně se oťukávají. Děti vlastně ve skautu jsou takový pozornější, ale zase to individuální hodně. Záleží na výchově a na všem ostatním, ale všímají si víc problémů ostatních kolikrát. Jak jsou zvyklí pracovat v té družince, tak si všimnou, hele, tamhle třeba Tereska potřebuje pomoct, protože na ní to je moc, tak jí třeba pomůžu s tou taškou, pomůžu jí s tou krosnou, pomůžu jí zbalit spacák. Děti na základce tohle kolikrát nevědí, že to je fajn, že se jim to vlastně kolikrát i vyplatí být s druhýma, pomoct jim, že oni na ně pak budou hodný taky. A přicházejí na to vlastně až díl. Takže je nějaká taková ta přirozená vzájemná spolupráce, protože vlastně teď v těch školách, nevím, jak je to v prvních třídách, ale vlastně v šestkách i třeba v prvákách bývají ty adaptáky, že jo, protože už to jako cítí, myslím si i ty pedagogové, i ty školy, že vlastně smelení jakoby toho kolektivu na začátku je fajn, když je to jako trošičku neformální záležitost. Samozřejmě záleží, jak ty adaptáky jakoby pojmou, ale že ty děcka vlastně přirozeně se nejsou schopní tvořit jakoby ty skupinky. Je to možná daný, ale zase na druhou stranu tím, že teď ta populace je poměrně dětí velká, takže opravdu v těch třídách jako 30 dětí, jo. A samovolně jako vytvořit vztahy mezi sebou s 30 dětma si myslím, že je i pro to dítě jako náročný jako zavnímat, než když má třeba skupinku, nevím, kolik je ve skautíku, třeba 10 dětí, jo, nebo do 10 dětí, tak je to asi jednodušší, no. No Anna, já na to navážu rovnou. Jak jsi řekla vlastně malá a větší skupinka, tak s tou větší se kolikrát pracuje líp. Ono se to nezdá, ale dělají se tam ve velkých skupinách, se dělají prostě malé skupinky stejně. A kolikrát ty skupinky se poznávají tím, že spolu soupeřejí, vlastně vytvoří si nějakého toho vedoucího té skupinky, jsou tam potom nějaký ty jejich hlavní pomocníci a prostě jak to známe normálně. Ale v té skupince se naučí vlastně té komunikace, takže i ve 30členné třídě se vytvoří skupiny. A tím, že ty skupiny mezi sebou soupeřejí, různě se poznávají, tak se poznávají kolikrát rychlejc než v té malé skupině. Pro tu větší skupinu se taky líp chystá program, protože ty děcka se vlastně hodně zabaví sami. Ono se to nezdá, ale oni potřebují tu spontánní činnost, potřebují jen pomůcky a oni si pak dokážou vlastně vystačit kolikrát i sami. Ale potřebují uvolnit tu atmosféru, potřebují vlastně tam nahodit takovou tu udičku, kterou vlastně nechat ale nejtěžší je nahodit, no. Jo, to jako díky za to, že to říkáš, protože tohle si myslím, že je taky jako o lidech právě i jakoby v tom pedagogickém prostředí. To byla vlastně další otázka, jak vnímáš vlastně i ty svoje spolupracovníky, jestli vlastně narážíš na podobně smýšlející lidi, a nebo právě si čelila nějakým výzvám v tom, že si měla jiný názor, jiný doporučení, nebo jakým způsobem ty funguješ s těma dětma, jak ti to funguje a vlastně byla si třeba tlačená lehce jakoby do nějakého vzdělávacího programu konkrétní školky, jo, a pasovat se vlastně do téhle role, tak jak tobě se daří třeba jako najít ty spolupracovníky a podobně smýšlející lidi jako ve svém okolí? Teď asi teda mimo toho skautu, protože ve skautu se rozumíte. Jo, taky tam jsou úskalí, ale v tom školství tak je spousta lidí, kteří vlastně jsou s váma na stejné vlně. Nezdá se to. A přijde mě to kolikrát, že to je díky těm dětem, protože ty vás vlastně spojujou a hledáte vlastně společný programy pro ty děti. Ale upřímně ze svých prvních praxí jsem odcházela ubrečená, protože já jsem měla prostě spousta očekávání a paní učitelka mě zasadila tvrdě prostě do reality, ale mně to přišla potom hrozná škoda, protože vlastně jsem měla spoustu skvělých nápadů, které jsem vlastně potom využila třeba na dalších praxích, ale tím, že paní učitelka byla hodně taková, byla postarší a měla prostě taky ty zažitý metody, tak mě nedovolila prostě spousta věcí
A tak mě to hodně tak jakože usadila. A pak, když jsem byla na dalších praxích, tak jsem si dávala pozor. A třeba takový ty šílenější nápadíky, co jsem měla ze skautu. A celkově, co jsem prostě chtěla dělat s těma dětskama, tak jsem si nechávala na díl. Ale čím častěji jsem vlastně chodila na ty praxe do různých zařízení, tím učitelé vlastně už věděli třeba, že je to v pohodě a že už se s tím vlastně můžou normálně nechat seznámit a že to, že prostě jsem mladá, neznamená, že prostě jsem naivní, blbá a nevím nic. A teď mi to přijde s odstupem času vlastně lepší, že dřív hodně byli učitelé takové v takém tom stereu, potřebují všechno prostě nalinkovaný a ty jsou takový volnější a hodně pro takový ty velký projekty. No, tak super, že to jako taky zase tady uvádíš, protože já zase vnímám takhle v tom éteru, že se vlastně snaží podat jakoby i tu ruku pedagogům, což je pochopitelný. A jak říkáš, oni si to ty dětičky, trošku jim říkám děti nový doby, a oni si to podprahově řídí stejně oni, jo. Takže vlastně ty děti nás k tomu jako donutí, jo, začít přemýšlet, protože jako když vám nezačnou fungovat, anebo a ty jsi to říká na začátku, jestliže nebudeme autentický a nebudeme mít prostě přirozený respekt, což přirozený respekt si prostě nevykřičíš, žádnýma metodama vzdělávacíma si je nevypíšeš, tam prostě buď ty děti tě budou vnímat, nebo tě nevnímají, nebo je tam bariéra a nevnímají tě. A takže ty učitelé vlastně jsou jako i nucený trošičku změnit ten mindset, protože jinak ty děti by je opravdu jako podupaly, když to říkám, když to řeknu takhle extrémně, jo. Ale takže je i fajn, že se dává i pomocná ruka vlastně pedagogům, že třeba vznikají i vzdělávací třeba různé platformy, už trošku alternativnější a i na vzdělávání těch pedagogů formou i třeba coachingových věcí, mindfulness, změny mindsetu, jo, takže vlastně jsou tady k dispozici i takovýhle třeba vzdělávací věci, kde se prostě pracuje s těma pedagogama, ale je to vždycky samozřejmě individuální záležitost, jestli ten daný člověk chce nebo nechce. Ale myslím si, že ty děti jako si ty svoje páčky jakoby vždycky najdou. No a co vlastně teda potom, když si třeba říkala, že tě i rozplakalo, že si trošičku jakoby váhala, jasně, jak to teda jako bude fungovat, že máš konkrétní představu a nemáš ten prostor, tak co ti potom jakoby třeba pomohlo v těch chvílích, kdy už si byla z toho taková lehce jako zničená a co ti třeba potom teda zafungovalo, no, to změnit? Asi mě z toho vysekali prostě samozřejmě zase rodina a kamarádi, protože jsem hned posílala uvračený hlasovky spolužačkám a oni úplně v pohodě, teď se nic neděje. Segra mě na to řekla, že pohoda, tak si s ní nesedla, no a co? A asi mě pomohlo hodně vlastně zpomalit a sice vlastně s těma dětskama jet na ty jejich vlně, ale pochopit, že ty ostatní učitele třeba tu vlnu jakože nemusí stíhat. A že občas v pohodě vlastně těm učitelům to podat v jejich vlastně normálně v jejich rychlosti, v jejich tempu a jejich způsobem, ale zároveň s těma dětma je pořád na té jejich vlastně vlně. Takže vlastně přijde mně, že jsem se naučila předat to učitelům tak, aby to zapadalo do jejich kolejí, do jejich vlastně osnov, ale zároveň pro blízkost s takovým tím nadhledem těch dětí a s takovou tou volností. Takže asi to, no. Takže v podstatě takový nárazníkový pás mezi dětma a jakoby třeba staršíma pedagogama, ale ono to v podstatě jako i svým způsobem přirozený, protože ono zarytý jakoby programy, když jako fungují nějakou dobu, tak se i těžko mění a už pak třeba není energie. A přesně jak jsi to řekla, oni prostě jako nestíhají. Já to vidím ze své pozice, už taky jsem ve věku vašich rodičů a někdy kluky fakt nestíhám, říkám teď ne, teď jděte jinam, teď nestíhám, jo. Takže bych to tak řekla, že opět je to komunikace i vůči vlastně těm starším a správně jsi to tam řekla, že pak ti to začalo fungovat v těch dalších třeba praxích a těch mateřských školách, když jsi vlastně řekla, aha, tak já
nemůžu to vychrlit všechno naráz, ale jako step by step, jo, začneme tadyhle, sedne si to, budou vidět, že mi to funguje, protože jako ověřitelnost je okamžitá, ověřuje se to na dětech. Takže to vidíme, jestli to zafungovalo a vlastně step by step vlastně postupně a tím je krásný jako vidět, že vlastně i skrze to, co ty cítíš přirozeně a máš tím dětem blíž a je to takový víc intuitivnější, přirozený, vlastně můžeš měnit i to prostředí školky, když tam vlastně jakoby začínají pracovat takovýhle mladý duše, který mají k těm dětem blíž, takže to jsem taky velmi ráda a velmi vděčná, že takovýhle duše do těch školek jdou a že to cítíte přirozeně a že prostě s těma dětma chcete být. No a ještě teda taky už jakoby na závěr, já ještě tady, když jsme se vlastně bavili, aby jsme nemluvili jenom teoreticky, ale i konkrétně, tak my jsme spolu na té naší túře na horách, tak jsme se vlastně bavili, protože já dělám tu muzikoterapii s těma křišťálovými mísama, že jsi mě právě říkala, já dělám taky tu muzikoterapii s dětičkama a že bylo jako hezký, že si právě říkala, že vlastně na ně funguje krásně na to spaní po tom obědě vytí vlků a delfíní hudba, že jo? Což je jako jeden extrém druhý, což asi jako rodiče by byli překvapení, když by jim někdo řekl, že na spaní mají dětem jakoby pustit vytí vlku. Tak jaký ty máš zkušenosti s takovými jakoby hudebníma zážitkama? No, tak já jsem to zažila vlastně na praxích. Já to mám vlastně převzatý od jedné paní učitelky. Ale ono to na ně fakt funguje. A je to pro ně asi jako neobvyklý, hodně takový netradiční ten zvuk. A hodně se zaměří na ten netradiční zvuk, který vlastně normálně vyluzuje příroda. Vlastně, což je to vytí vlku. Ty delfini vlastně v moři a kolikrát i ty děti viděli, že třeba na dovolené nebo tak. A slyšet ten zvuk, nebo právě ty vlky, je jako hrozně uklidňující. A ty děti se právě zaměří na ten zvuk, vypustí takový ty věci kolem, a líp si jim pak usíná. A občas jakože mám takovou tendenci usínat u toho taky. Je těžký neusnout. Ale přijde mně, že to hodně přetváří, nebo hodně to ukazuje takový, tak když člověk usne prostě na zahradě nebo někde uprostřed lesa a právě vnímá tu přírodu, že s tím je vlastně spojená i ta hudba a všechno okolo. A my to ani nevíme, ale prostě uklidňuje nás. Se to tak děje, no. Jsou to vlastně ty přirozený tóny, že jo, a ty děti vlastně všecko dělají jakoby přirozeně, takže pro ně někdy i takový to vnuknutí, tohodle se boj, z tohodle máš mít strach, je spíš jako mentální program rodičů, nežli ty děcka to jako absolutně se toho bát nepotřebujou, protože je to pro ně přirozený. Takže to mě jako zaujalo, že vlastně v většiných skupinkách jako se dětem krásně spí, protože dostávají jako úkol a bavku zvuky vlků. Tak to jen tak jako by na to. A ještě takhle na závěr, kdybyste teda chtěla ještě něco doporučit, nějaký typy pedagogům nebo i rodičům, nebo i třeba svým vrstevníkům, který se rozhodují, jestli mají tou pedagogikou, kterou teď ty vlastně se prošlapuješ, tak cokoliv tě tam napadne, tak můžeš vzkázat. To je těžký, ale asi co se týče rodičům, tak důvěřujte. Spousta z nás prostě ví, co dělá, a když se vám to nelíbí, tak to vlastně řekněte, ale nezasahujte nám do toho, co děláme, protože to třeba má nějaký účel. A co se týče vlastně učitelům ostatním, tak asi pevný nervy jsou potřeba. A hlavně ta vytrvalost. A buďte dětmi dál. A pro ty mladý pedagogy, vlastně pro mý spolužáky a mladší, tak mějte odvahu a jděte do toho. A i když všichni říkají, že to je hrozný, nejste platově ohodnocený moc dobře, ale to neznamená, že prostě nemůžete dělat, co máte rádi a nemůžete být s dětskama, protože pokud vás to dělá šťastný, tak je to skvělý. A vlastně tu energii, tu lásku k dětem můžete předat v té školce. Takže tak.
Tak moc děkuji za ty slova, jsem se zase dojmula. A ještě se jenom zeptám, Míťo, co tě teď čeká, nějaký nový zážitky, nebo na co se teď těšíš v nejbližší době? Nějaký projekt? No, tak jak jsem ti říkala, tak o Velikonocích jdu na puťák. No. A 75-kilometrový s kamarádkou. Je to docela výzva, protože jsem si natáhla vázy před měsícem v koleni, takže v pátek minulý týden jsem odradila berle a chodím bez nich, takže je to výzva. A o prázdninách tak chcem přejít Pyreneje. Takže... No, tak to je taky krásná výzva. Já právě vím, že takhle chodíš, že se seberete batůžek a jdete. Takže určitě přeju, ať se to moc užijete, protože to vždycky i člověku vyčistí hlavu. Ať nabiješ energii na další školní rok a přeju vlastně všem rodičům, i pedagogům, i dětem, aby prostě ta spolupráce a všichni jste měli vlastně trpělivost jeden s druhým zkvétala. A děkuji za tvůj čas a za to, že vlastně takovýhle lidi do těch školek se rozhodnou jít, takže díky. Děkuji za pozvání. A moc teda děkuji ještě i divákům a jestli se vám rozhovor líbil, tak já ještě připomenu, budeme rádi. Vždycky na konci každého toho videa máme QR kód a stačí drobný příspěvek a my v podstatě budeme moct zase točit další zajímavé rozhovory a podcasty dál. Takže děkujeme a budeme se zase těšit na viděnou příště. Nashledanou.